Takže Zdeněk je v podstatě strůjcem toho, že ty moje písničky zůstávají stále nadčasovými, protože ty jeho texty prostě o něčem vyprávějí. Oni mají prostě emoce, mají nějaký příběh, většinou o nás, o ženách. A mají hloubku a samozřejmě nezřízkají i takovou správnou pointu, což u textu velmi mám ráda a to postrádám v dnešních textech. Ta následující písnička je opravdu mě napsaná na těle, na mě se málo, málo, ale mě samozřejmě o penězích. Protože jsem hodbou.